Dobrý den, jmenuji se Pavel Štěpka a v tomto krátkém videu bych vám chtěl představit novou pomůcku pro budování obchodní struktury v Klasu. Jedná se o automatizovaný replikační web. Multilevel marketing se někdy také nazývá referenční marketing. Předáváme užitečné informace a učíme to své spolupracovníky. A je zase učíme, jak mají oni učit ostatní. Tím se vytváří obchodní struktura, naše vlastní firma, a za obrat v této struktuře dostáváme odměnu. Základem doporučování je kontakt s lidmi. S rozvojem moderních technologií se velmi rozšířily možnosti, jak tento kontakt navázat. Při budování obchodní struktury je důležité, aby jakýkoliv způsob, který používáte, nástroj nebo technologie, byl stejně dobře použitelný pro vaše budoucí spolupracovníky. Jedině tak se bude vaše obchodní struktura rozrůstat a tím se bude zvyšovat i vaše odměna. Co není takto použitelné, co nelze duplikovat, to nevede k nárůstu struktury. Jednou z dobře použitelných oblastí pro marketing, obzvlášť ten referenční, je samozřejmě internet. Velmi snadno a rychle se zde sdílí informace a jde jen o to mít ten správný nástroj, který by vaši informaci, vaši referenci dokázal přeměnit na peníze. A aby to mohl udělat každý, kdo vstoupí do podnikání s Klasem, aby během okamžiku měl k dispozici stejný nástroj a aby hned mohl vydělávat první 100 koruny. Jde o zachování duplicity, o které jsem před chvílí mluvil. V Klasu teď máme takový nástroj, který podpoří vaše podnikání a rozšíří možnosti při budování vaší obchodní struktury. Jedná se o automatizovaný web s e-shopem, který je dostupný pro každého člena Klasu. Web běží na vaší vlastní doméně, jsou na něm kontakty na vás a vybrané části webu si můžete sami jednoduše upravovat, přidávat text nebo i fotografie. Každý váš nový spolupracovník může během několika minut po registraci do Klasu získat stejný web. Přes web se mohou do vaší sítě registrovat noví členové, anebo si přes něj kdokoliv může nakoupit za prodejní ceny. V případě, že se přes web někdo zaregistruje, tak vám do e-mailu přijde vyplněný formulář s údaji a vy si přes e-kancelář nového člena zaregistrujete. V případě, že si přes web někdo nakoupí, nemusíte dělat vůbec nic. Objednávka jde přímo do Klasu, kde ji obratem vyřídí. A co je na tom kouzelné, že dostanete celý zisk a samozřejmě se vám započítají i body. Nepotřebujete mít zásoby na skladě, nepotřebujete mít zaměstnance na balení balíčků a ani nemusíte běhat na poštu. A přesto vám jde do kapsy celý zisk z prodeje. Navíc všichni zákazníci se vám zapíší do speciálního seznamu ve vaší e-kanceláři. Takže při jejich opakovaném nákupu opět dostanete celý zisk z prodeje i se vám započítají body. A když se třeba časem tito lidé rozhodnou stát členy Klasu, budou automaticky registrováni pod vás. Takže jediné, co je třeba, je aktivovat si váš vlastní web, začít ho propagovat a naučit to i vaše spolupracovníky. Adresu webu si můžete dát třeba na svoji klasáckou vizitku, dejte si ho do podpisu v e-mailech, podělte se o něj s přáteli na Facebooku. Můžete na web odkazovat i ve zdravotních diskuzích nebo v diskuzích o multilevel marketingu. Možná si řeknete, takže k tomu, abych vybudoval velkou síť, stačí sedět doma u internetu a posílat odkazy. Stránka to už vybuduje všechno za mě. Tak snadné to bohužel není. Stránka za vás velkou síť samozřejmě nevybuduje, ale rozhodně vám v tom může velmi pomoci. Uvědomte si, jakou sílu to bude mít, až budete mít v síti třeba 100 lidí s vlastním webem, kteří ho takto budou propagovat. Takže neváhejte a hned teď si zapněte váš vlastní klasácký web a doporučte to i svým současným spolupracovníkům. Je to snadné.